Já myslím, že jsme si podobní trošku v naší historii, taky jsme dlouhý desítky let žili v diktatuře. A ono to trošku má dopad potom na to, jak se ten stát nebo ten národ chová, protože když vlastně máte velkého zlýho souseda, tak se musíte naučit žít jako i s těma menšíma věcma, bych tak řekl, nebo s těma jako v reakci na to, jak se chovat, když máte velký zlý stát, ať už doma nebo kousek od vás. Takže jistá forma, bych řekl, nějakého jako přátelského cynismu tam občas je, nebo vtipy, který možná člověk úplně v Asii jinde nezažije, tak v tomhle slova smyslu mně přijde, že máme dost podobných věcí. Potom, když se potom bavíte s konkrétními Tajvanci. A je to vlastně velmi přátelský.